Pro chromatografii jsme si vybrali rozdělení rostlinného barviva a jako druhý vzorek bychom si rozdělili směs barev. Chlorofyr si připravíme natrháním zelených listů. Nejlépe jsou měkké listy obsahující hodně chlorofilu, špenátové, řepné, smetánka lékařská. Listy natrháme. Rozetřeme je v třecí misce a po mírném rozetření přidáme rozpouštědlo. Několik mililitrů. A třeme přibližně 10 minut. A necháme pak půl hodiny ustát. Vyluhovaný chlorofil do acetonu jsme slili do Petriho misky, kam jsme si ponořili mikropipetky, kterými budeme dávat vzorek na připravenou chromatografickou desku. Tato deska byla půl hodiny při teplotě 110 stupňů v sušárně, kde se aktivoval povrch. Vyrili jsme centimetra půl od okraje startovací čáru. Na tuto čáru budeme nyní nanášet vzorek. Pinzetou nabereme naplněnou kapiláru a dotkneme se chromatografické desky celou plochou kapilárky. Totéž provedeme i se srovnávacím barvivem. A opět dotykem naneseme obsah kapilárky na chromatografickou desku. Takto připravenou desku potom vložíme do chromatografické nádoby, kde na dně je už připravená směs acetonu a benzénu k chromatografickému rozdělení rostlinného a chemického barviva. Přibližně po 10 minutách se čelo rozpouštědla dostalo na horní konec chromatografické desky a my vidíme rozdělení obou barviv, jak rostlinného, tak chemického barviva. V případě rostlinného barviva se nejvyše dostaly karoteny, které mají žluto-oranžovou barvu, pod nimi jsou chlorofil A a B a dole vidíme žluté xantofily. Chemické barvivo je v pořadí modrá, žlutá, zelená.